Takže ahoj, vítejte u mého dalšího videa. Dneska se dívám na ordinaci a pořád mě bolí v krku, takže proto to natáčím. A je to destrukční deník, ano, a už ho mám zbarvený, je do šediva prostě. A takhle má na sobě puntíky. A už mám hotový tohle. A ze zádu mám je taky šedivý a takhle prostě krtek a zmrzlina. Mám to tam přilepený a přiizolekovaný, protože ono to tím lepidlem moc nedrželo. Mám tady takhle první stránku hotovou. Ano. Vám ukážu takhle upozornění a poděkování. Radši bych to přečetla, protože prostě to. Tady je takhle návod, ten jsem si tak přečetla. A tady máte jako pomůcky, co byste na to potřebovali. A takhle. Sami si očíslíte strany, to už mám dávno hotový, ano. Vidíte? No, to je jakože takhle. Prostě mám. Tuhle stranu nechte schválně právě, to jsem udělala. Pak tohle se hodlám ještě budu dělat. Tuhle stranu prodělat tuškou. Pak jsem udělala takhle mé ruce. A vybarvujete celou stranu. Tam jsem udělala kočku a budu dělat ještě dál. Vlastně. A pak jsem tady udělala to škrábejte prostě. Něčím ostrým. A pak jsem ještě takhle rozstříhala na proužky. Já vám to takhle ukážu. Havajské tanečnice. Tak to. Pak jsem teda kolečka tam budem dělat. Pak jsem udělala zkus té stranu žebříka. Trichtýř ještě ne. Pak jsem psala prostě takhle, jak jsem prostě pište pořád dokola jedno slovo, tak jsem psala Roxy. A pak takový, bože, ono se mi to obtisklo, není to vidět. No tak to budu muset udělat ještě jednou. Připomněte k hřbetu provázek pořádně deník roztočte, ať bouchá do zdí. To jsem taky udělala a jestli budete chtít, tak vám to natočím a musíte to napsat do komentářů a já to prostě natočím. Protože... A mně se strašně líbilo, zvedněte deník, ale ne rukama, takže to budeme dělat a pak budeme hrát golf. Golfový deník. Tak, ale prvně zvedněte deník. Takže jdeme na to. Já vás takhle pokrčím, abyste to viděli. Hodila jsem ho na zem. A takže takhle, a nesmíme rukama, takže si ruce dám takhle za sebe. Ano, vidíte, jak jsem si dala za sebe. Protože jinak bych jim měla takhle ruce, ale takhle. Oblékni se a pojedeme do Hradce podívat se na vůka. Co říkáš? Prosím, ještě pane. Já jsem troska. Jen takhle ukážu. Ten kluk tě potřebuje. Jsi jediná ženská v této rodině. Užil si to? A jak to stvrdl na zouf. To bolí. Teče mi krev, ale... A takže jsem ho tedy zvedla. Teď budeme hrát ten golf. A pak si to... Jo, a pak jsem ještě dělala tohle po slepu. To jsem taky jako neukazovala do videa. Budeme hrát deníkový golf. To se mi docela hodně líbí. A když tak bych vám chtěla dát jednu takovou otázku. Napište mi dolů do komentářů, jak byste tenhle deník, jakoby, vymyslete, jak byste si tenhle deník, nebo prostě nějaký deník mohli oblíct na sebe. A ten nejlepší komentář já prostě řeknu ve videu a
pak se s ním někde skontaktuju. A vyhraje něco. Takže prostě takhle, ale musí se mi ozvat a byl bych ráda teda, abyste mi napsali, jak byste si tenhle deník oblíkli, nebo prostě různý deník, knížku, to mi je úplně jedno, oblíkli na sebe. A nejlepší tip, dostane odměnu nějakou, třeba nějaký sladkosti a takhle. Nebo ne sladký, ale třeba i něco jiného. A teď budeme hrát ten deníkový golf. Jo, tady. Deníkový golf. Vytrhněte jednu stranu, zmuchlejte ji do kuličky. Postavte deník na zem, aby vypadal jako stan. Kopněte do kuličky nebo do ní bouchněte tak, aby proletěla stanem. Takže jdeme na to. Vidíte se někdy? Tak ho ode mě moc pozdravuji. Vidíte ten stan? Já poběžím. Mám si takovejhle tu půlku. Takhle. Prostě roztrhla jsem ten velký papír, jsem roztrhla na 2 půlky a je to prostě něco jako takhle. Takovýhle sešit, ano, je to prostě jako sešit. A takhle si to tedy zmykláme a já si pak třeba kousek. A to si tam nalepím pak takhle zimu. Takhle vidíte to prostě takovýhle. A vlastně si to dáte sem. Tak, jdem do toho. Kopnu, jenže on ten prolítne. Já nechápu teda, jako, jak to někdo může. Takhle a hop. Bože. Vidíte, že se to tam zastaví. No tak jakože jsem to udělala. Jo, tak to jsem udělala. A má to 8 minut a 42 sekund. A to bude asi vše. Mám stručně deníku. Teď bych vám chtěla říct, že 5. video, tohle je 6. 5. video mělo strašně velký úspěch, že tam je asi 30 zhlédnutí. Byl to ten pet tag. Mělo to asi 30 zhlédnutí. Já jsem se před chvílí dívala nějak 29, takže teď si myslím, že to bude mít tak 30. A byla bych ráda, kdybyste mě odebírali. Jmenuji se Karolina 1, 2, 3, 4, 5 a strašně bych byla ráda, kdybyste mě odebírali. A teda vymyslete, jak byste si deník oblíkli na sebe nebo nějakou knížku prostě. To je jedno, ale zkuste mi to napsat do komentářů. Mě by to docela zajímalo. Tak jo, uvidíme se u příštího videa a ahoj.